Safe. Safe. Čau lidi, já jsem Matěj Gangacesit a vítám vás u nového videa z LEGO. Se trošku poklidím věci. Tak. Ne, tak. Mám to jiný klávesnici. Klávesnice. Mezerník. Hej! Tady mám ty vizory. A co se tady hýbalo? Je to ta packa, co drží dveře. Měl jsem tady ještě jakoby zakrytí, aby to nešlo vidět. Je tady, když takhle pohledím, jak se pohne. Je tady to kolo. A jestli uslyšíte nějaké zvuky, tak se omlouvám. Tady můj starší brácha. Se teďka pouští písničky. Já už jsem mu to říkal, že jdu natáčet. Tak. Lep. Co se stane, když otočíme teď těmi kličkami? Otevřeli jsme safe. Safe. A ty dveře si dají to. Moje prašůlky, ne. No prčic. Tak. Dobře, celý odtrhnou, tady ty dvě ty vidíte, tady já mám ty dveře odtáhnu, tak. Je to 4 a 3 je... Je 7. Já vím počítat. Je 7. Takže... 7 kostiček dlouhý, takhle. A jednu kostičku široký, takhle. A to je jedno, nevím. No je to tu, já to mám bary. Fire station. Já to jenom fajn. Tak, no. Počkejte, já ty dveře dám jenom zpátky. A počkejte chvilku. Počkejte chvilku tady. Jsem zpátky. Takže. Tady máme na... Ups. Tady je náš sejfík. Já otevřu. Bedno a nějaký pešule. A auta. Promiňte, je to moc hlasitý, ty auta. Je to úplně na velký něco. Tady jsou zatím moje, to jsou zatím moje finance, tak bych to řekl. Moje finančky. Tady tohle. Tady to jsou 1 koruny. Mám jenom 1, 2 korunu, je to normální? Není. Taky si myslím. 1, 2 korunu a to je tady na konci. 2. Říkám 2. 2 koruna. Zalez ty šmrdy. Tak, kurec palec, tak. No jako teďka kopíruju z teda udělal to. Do prčic, dobrý, nevypadl žádný. A tady s tím budeme na jinou plochu. S tím půjdeme třeba semka. Oh.
diamante. Diamanti dai slot. Mam dva červený diamanty, nejde to vidět. A počkejte. Teď už to půjde vidět. Vidíte, dva červený zlata. Jeden modrý a jeden zelený. A my čekáš na to vypadá tady vevnitř. Kondy na to posvítím. Tady mám fakt ty prašky, které mám, tady jsou takový samý placky. No, proč vlastně jen to vidět? To vůbec nevadí, ne? Tady jsou plecky. Hladky. Tady je ten mechanismus, tady je prostě jenom dlouhá tyčka. Já vám řeknu, to je dlouhý. Pět kostiček dlouhý. No, pět kostiček dlouhý, takže by se tam mohla vlíknout pět tady těch kolečk, tady těch. Tak. Baterka pomáhá vždycky. A to by bylo pro tohle video všechno. Já se s vámi loučím a čau!